Vážení milí posluchači, vítám vás u mého dalšího příběhu. Chlapeček byl o Vánocích sám. Takže byl jeden chlapeček, který byl sám a byl jenom na ulici. A neměl ani rodinu, ani nějaké přátele, s kým by ty Vánoce slavil. Jednou šel po té ulici a říká si, kéž bych mohl slavit ty Vánoce s někým. Po naučení na závěr, nebuďte o Vánocích sami.